Ahoj všichni, moje jméno je Lukáš, tohle je kanál Top Army Shopu a já vás tady srdečně vítám. Dneska se společně podíváme na asi největší rezervoár od společnosti Hydrapec. Jdeme na to. Společnost Hydrapec dělá všechno od A až do Z, co se týče hydratace, takže dělají takovýhle pěkný velký rezervoáry, dělají camelbacky, dělají různý lahve, skládací, neskládací, pevný, měkký, dělají samozřejmě filtry a různé redukce, přechodky, hadičky a takovýhle věci, což je super, jelikož vy to máte vlastně od jednoho výrobce všechno dohromady a úplně v pohodě to můžete používat, což si myslím, že je zkrátka paráda. Jak jsem říkal, ten rezervoár, který se jmenuje Pioneer, je zatím největším řešením od společnosti Hydrapec, má objem 10 litrů a skládá se hnedka z několika položek. Hlavní je samozřejmě uvnitř samotný vak, následně máme potom ten kryt, ten vlastně vak na vak a dostaneme k tomu ještě, tady takhle předu v téhle kapse, dostaneme k tomu ještě hadičku a dostaneme k tomu 28 mm redukci. K čemu je? Povíme si za chviličku. Co se mi na tomhle líbí? Ten vak je vlastně velice lehké a velice skladné řešení pro přenášení a skladování vody. Co to znamená? Znamená to, že já například jsem někde v nějakém kempu, nebo někde stanuju, nebo cokoliv takového, nebo jsem někde například na nějakém výletě, zkrátka vícedenním, na nějakém treku a tak dál. Mám u sebe tohle, mám to pěkně složený v batohu, protože v batohu to nezabírá úplně moc místa. Samozřejmě pokud mám nějakou krosnu, pokud cestuju hodně na lehko, tak jsou lepší řešení, protože to je stále docela velký, ale i tak je to super. V tom případě, že já vlastně to jenom vezmu, dojdu si někam pro vodu, přinesu 10 litrů a následně s ní můžu s tou vodou začít nějak fungovat. Buď to ji můžu přefiltrovat, nebo ji můžu rozlejt do menších nádob, nebo ji můžu přefiltrovat a rozlejt do menších nádob. Můžu s ní umýt nádobí, můžu ji použít na nějaký omytí rukou a tak dále a tak dále. Opravdu, když už máte těch 10 litrů, tak je to dostatek vody na to, že s tím můžete dělat spoustu věcí. Pojďme se podívat na věci, které se mi líbí. Líbí se mi, že ten vak na vak, vlastně ten kryt na to, má takovýhle opravdu hodně velký popruhy. Je to takový lanko, ale je to jako bungee cord, je to celý elastický. A já vlastně díky tomu můžu úplně v pohodě si to třeba hodit následně přes rameno, dám si do toho vodu, jo, pak si to prostě jenom hodím přes rameno. Zároveň to samozřejmě slouží na to, že já si to vezmu a někam si to pověsím. Na nějaký strom, na auto, kam budu potřebovat, si to můžu přesto zavěsit a můžu vlastně využívat ten spodní ventil, který mám tady dole a který vlastně mi potom zaručuje to kompletní fungování, vylejvání, filtrování a tak dál. Když si to rozdělám, což je úplně jednoduchý vlastně, jenom to takhle vezmu, roztáhnu to, tak uvnitř naleznu samotný vak. Vak je vlastně připevněný takovouhle sponou, já z toho jenom naprosto jednoduše vycvaknu a vytáhnu ven celý ten vak. Jak je vidět, tak je to podobně jako ostatní věci, ostatní výrobky od společnosti Hydrapec, vyrobený zase z termoplastického polyuretanu a má to potravinářské specifikace. Takže žádný bisfenol alfa, žádný PVC, nic takového, nepředává to chutě ani pachy, blablabla. Je to zkrátka řešení, který si myslím, že má všechno od A až do Z. Zároveň ten polyuretan termoplastický je velice odolný. Ono to sice vypadá jako, že je takový vachrlatý a že byste ho mohlo klidně propíchnout, nebo že to za chvilku povolí, ale ty švy jsou lepený a je to opravdu všechno moc pěkně udělaný. A musím říct, že já od nich mám dvě řešení. Mám síkra na nošení vody, pak mám nějaké lahve a takovéhle blbosti a ten polyuretan nebo ten zkrátka materiál, z kterého to je, to opravdu to drží. To je opravdu super. Nahoře potom mám možnost plnění. Ta možnost plnění se mi líbí v tom, že není žádným způsobem omezující. Já vlastně to jenom vezmu, jenom to takhle z toho stáhnu, následně to takhle otevřu, tady jsou takový dvě madla, tím já to takhle rozdělám a jak je vidět, tak nahoře mám zhruba, dejme tomu nějakých 8 až 10 cm v průměru otvor, kudy já můžu nalévat tu vodu, anebo ji třeba někde brát z nějaký vodní, z nějakého potoka, prostě, nebo z nějaký malý říčky, z nějaký bystřiny, který věřím, tak to do toho můžu úplně v pohodě nabrat, pak to jenom takhle zadělám, vrátím tam vlastně nahoře to víko, tak, aby se to pěkně zajistilo, takhle z té strany, vrátím tam vlastně tohle víko, nebo tohle tu pojistku, tímhle způsobem a je to zajištěný a já se vůbec nemusím bát, že by mi to teďka nějakým způsobem proteklo. Jo, opravdu to drží jak
šílený, což je super, protože já těmhle věcem zkrátka potřebuju tomu důvěřovat. Mám tady jak na straně rysku, abych věděl, kolik v tom mám, jak jsem říkal, když je plný ten vak, tak má objem 10 litrů, což není vůbec málo vody. A tady dole potom následně ten ventil. Pojďme se to vrátit zpátky, abychom vlastně pochopili, jakým způsobem se tohle dá využívat. Já když jsem natáčel tyhle vedlejší záběry k tomu, který vám vždycky dávám, tak jsem si to pověsil na strom, pověsil jsem si to vlastně za tyhle ucha, nebo za ten provaz, co u toho je, a následně jsem s tím natáčel, což bylo velice jednoduchý, velice příjemný a zároveň vlastně tím, že tady to mám přichycený k tomu vaku, tak vždycky to bude jakoby správně naplněný, nikdy se mi nestane, že by se mi to někde schrulo, protože vždycky ten vršek mi vlastně drží na tom vršku. Jo? V okamžiku, kdybych třeba chtěl ten vak nechat vyschnout, něco takového, mám tady i poutko zvlášť pro ten vak, ale nesmí samozřejmě v tom být ten vak na vodu plnej a věšet to z toho malý poutko. Tomu bych asi úplně nedůvěřoval a ani to na to neslouží. A jak je vidět, následně úplně krásně to takhle stáhnu, můžu to hodit buď to přes rameno, anebo to můžu využívat jako takový ramení popruhy, což samozřejmě není ideální, ale dá se to tak použít. Tak, dole potom, jak jsem říkal, máme ten plug and play systém. Ten já buď to můžu využít tak, když si ho teda dobře tady připravím, aby byl vidět, tak ten já můžu využít v pohodě tak, že buď to vezmu tu hadičku, zapojím to do toho a skrz ten ventilek to budu používat. Jo? Naprosto jednoduchý, naprosto v pohodě, držím, teče, můžu to i zajistit tak, aby to teklo pořád. Následně to pak jenom také otočím a už to neteče. Úplně jednoduchý, nebo to vytáhnu, dám sem filtr od společnosti Hydrapec, který buď to využívá ten plug and play systém, anebo jakýkoliv jiný filtr, který má 28 mm hrdlo, 28 mm hrdlo, takže to tam taky můžu úplně v pohodě dát pomocí této redukce. Nicméně já tady mám to štěstí, že mám standardní Hydrapec, takže ten já tam jenom umístím, ale dejte pozor, protože teď, když ho umístíte, tak vlastně tím odjistíte ten systém plug and play a začne vám to okamžitě týct. Ale v tomhle případě já si to vlastně takhle spojím a jak je vidět, úplně v pohodě, naprosto bez jakýhokoliv stresu mi to drží, neteče mi to. Já pak jenom vlastně to jenom stisknu a ono to začne filtrovat a začne mi to takhle pěkně týct. Klepu se u toho jak drahej pes, 10 litrů, 10 kg, už nejsem tak trénovaný, jak jsem byl. Nicméně tenhle systém za mě je úžasně modulární, protože já si ho opravdu můžu spojit s čím budu chtít a můžu si to vlastně různě napojovat od sebe a v okamžiku, kdy já mám třeba ten systém, k tomu mám od Hydrapecu jejich filtr a k tomu mám nějaké další věci, tak je to všechno kombinovatelné mezi sebou. Takže já potom, i když mám vlastně jenom tu hadičku, tak to můžu předávat do jiných systémů. Filtr můžu používat napříč systémy, pokud využívají ten plug and play a tak dál. Za mě je 10-litrový Pioneer opravdu takovou asi dost kempingovou záležitostí. Není to rozhodně nic, co bych sebou chtěl tahat na nějaký 10denní treky nebo něco podobného, protože je to už relativně do toho batohu velký. Samozřejmě pokud máte velkou krosnu, máte na to tam místo, tak si věřím, že vám to dokáže poskytnout super příležitost pro přenášení a skladování vody, což je vždycky důležité, hydrataci si zajistit, ale v okamžiku, kdy cestujete na lehko a teď opravdu jsou v módě takový ty ultralighty, tak na tom vám asi to místo nezbyde. Ale je to na vás, jakým způsobem to budete chtít využít. Za mě je to pěkný řešení, udělaný z kvalitních materiálů, vyrobený velice dobře a pěkně propracovaný skrz ten jejich ekosystém těch věcí, které oni k tomu vlastně nabízí. Přátelé, děkuji moc, to byl Pioneer 10 litrů od společnosti Hydrapec, univerzální, dost velký řešení pro přenášení a skladování vody. Na kanále Toparmy Shopu, nahoře fíčku, dole v popisku videa jako vždycky odkazy a to už bude za mě všechno. Díky moc, mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.